Jsme in. Takže vás tady vítáme po třetí. Měli jsme to úplně píp. Zničili jsme tři auta ze tří. Teď se to pokusíme sfouknout znova. Dáme si tu stejnou mapu. New, deeper, better, letter. Bude to dobrý. Takže jdeme na to. No. Ale... A můžeme... Začít. Nechceme pokračovat, protože jsme to posrali. Takže spustit. Tak já zkusím tvýho oblíbeného Kamaze, já jsem s ním ještě nejel, protože s ním vždycky jezdíš ty. No teďka jsme na té mapě, asi ta garáž je jako... Tohle je pohulý nomad, ale to je to kompitečný. Zkontroloval jsi ruční brzdu? Jsem žádný amatér, ne? Jasně. Děláš, jako bychom nikdy nechali zatáhnout. A já už bych to bral víc doleva, tady víš. Ne, to je podle mě píčovina. Jo, vlastně musíme takhle. Musíme tak, tak, protože jak se to bral víc doleva, se to hned posralo. Takže normálně klasika, hodíme to k typu C. Od typu C to dáme sem. Na garáž. Žádný sraní. Takže 11,52 metrů. Co je jeden kilák na Sibiři, že? To je málo. Já jedu jak drak s touhle károu. To je dobrá. Tak je to novější typ Kamazu, no, takže ten šlape. Zapni si všechno. Mám, neboj. Aha, pardon, omlouvám se. Teď to utopíme. Ne. Čajče jede solidně z Mostra. Uprace vidím, že Kamaz jede 6 litrů. No to je 6 litrů za minutu, jak to chápu. Zatím je to úplně bez problémů, že je to totální pohoda. To nevím, jestli je to totální pohoda. No, takhle to zatím vypadá jako totální pohoda. Jo, jo. Akorát, za chvíli budeme totálně hajzlou. A asi se tady, ne. Ne, to jen tak vypadá. Já už jsem se zasek. Zasek jsem se zase. Čekaj, já už to jenom tady. Takhle, víš, to zkusit s e-shaderem, jakože. Víš, že nám někdy novinky nám někdy nešly v téhle hře. To nevadí, pane kapitány, máme ještě dva Kamazy. Ale to je v pohodě, počkej, ten třetí musíme odemknout. To dáš ty, to už máš praxi.
a budem, no. Vítku. Zatím seš v pohodě. Bude cesta, nevede. Jo, jo. A mě to bere ten prout, no. Počkej. No už, já si myslím, že jsme z toho nejhorší venku. Na mě je to tak blízko ten mikrofon, a pak tam bude syčení, hůčení a jo. A prtelování. Ty jsi nějaký chytrý. No uvidíš, pak to bude poslouchat. Máš moje mikrofon 3 dny a už ty mi peš rozkazovat. Si pust náš první rozplay, kde jsi si to předávali jak na TV. Jako v gay pornu. Že takový gay porno s naším zvukem by si nikdo žil, že nepustil. Člověk, by se zdělil. Takže pro všechny začínající youtubery, dávejte si do tagu gay porno, porno, sex se zvířaty, třeba zoofilie s 12 letou a podobný, jo. Tak to bude mít nejvíc zhlídnutí. Jo, ty jedeš přímo od té garáže, jo? Já nevím, asi tak nechám uvnit, asi jo. Ne, ne, jdeš, dobře jdeš. Dobře jdu, jo. Dobře, jo. Mám to odemknout, ten typ? Já bych ho, jo, odemknul, jo. Já se opravím. Plním si tohle všechno. Začínáme od začátku. Budeš to vzal, že jsi objížděl, veď celý. No. Ne. Už tady už jsem měl doprava. A kláda. Ale to je malá. Čečádu jak drak. Se to malo utopilo. Tam je kláda. Takže jedu jak matka. Ale byl jsem kamion. Chceš zkusit typ C? So, je to achievement dřevorubec. Paráda. No. No, zkusec přímo. Počkej, tady ten se dobře ovládá, ho tady nechám. Já si přepnu tu káru. Na ruční brzda vypnutá. Se pokusím neudělat tu samou chybu. Takže podívám do svojí plánovací mapu. Úplně jednoduše, tady jsou ty proudy, veď. Co to si tu jenom?
No, to pak může zkusit ty. Já to zkusím takhle, ještě jednu. Ale ne, to se Kanak a voda po druhé. Já ti dávám 5 minut. Se dostanu na druhou stranu, a to mi věříš. Tady končí tenhle smrk. Mělo být. Co zkusí najet na tu silnici? To se snažím a tady nikde vede, ale kde? Nikde musím. A co jsem mu podal blíž ostrovu? Tyhle ta kamera mě mrdá. Sorry. Já jsem tady zase zapal, zase. Nechápu. Pozor na co mám. Tam je ten strom ještě furt. To ne. Já jdu na to, ale to. Cože? Co to je za zápas? Se to pokusíme obě z druhé strany. Se to pojel. Super, protože jsem odpověděl ten návěst, protože mě sral. Doufám, že ho pak nebudu potřebovat. Já jsem ho nechal v řece. No jo. To je pár jiný, jako, držím se. To zkusíme vzít po té silnici prostě.
takže... Musíš pokojit ten defense, jo? No, nehodně ne. Jo, tady je strom. Přes ty konce stromu to jde ještě, takže... Člověk se to nesmí zapadnout v blátě do plády, jo. Když já tam z dálce už vidím silnice, jakože svíznou. Jsme kousíček. No jenomže tohle je... To je pičovina tohle, to je plná. Tady ti to žere... Zvládneš. A? Počkej. Ještě člověk nastartuje pod tou vodou. Já se vím, že nebudu mít žádný garáž, aby bude na to zprovoznit tu garáž. No, tak oni na to nemají zájem, aby pak ten člověk se stal velkým jenom kvůli tomu zájemu. Takže se je pro diferenciál a pohon všech stěch se na silnici. Podíváme se na mapu. Po silnici rovně, myslím, že nemusím označovat. Za práší je za kočárem. Garáž. A co to byli? Máme tam doručeho 0 ze 4 servisní obvody. Co to znamená? Pokud se vyjde do obvodu, zanechte něco. Takže díky za sledování. Přepneme se zpátky na kameru. Dnešní Kama simulátor docela dopadl dobře. Našli jsme garáž. Ale utopili jsme dvě auta, jedno převrátili. Jako tenhle joypad. Takže musím dneska tenhle gameplay brát jako pozitivně. No, pozitivně jo. Já tě nevím, ale... Dobře, utopili jsme tři auta. Což je... To se stává. Dostali jsme se s nima daleko, to je docela pozitivní. Dokonce jsem dal ke garáži, tož je taky docela v pohodě. Bez návěsů, který jsem nechal řečet v Hradci, kde byly servisní body, abych tu garáž odepnul, takže... OK. Že ty vole, to nejde! Je to samé! To je pičovina, to tam vymyslej... Magoře, jo. Teď se nasrané, tak to vypnu. No, prostě, a jestli v komentářích bude někdo s videem, jak se to dává na pohodu s jedním autem, tak... To zvládnem také. Budu naštvaný. Ne na něj, ale na nás. Jakože na mě, jo. Že vlastně za všechno může pivo, jak znamená. Já jsem nepřevrátil auto. Se na ně podívejte, je to typicky kriminální. A to nikdy neříkejte.
nápoj. Ale zase si dám pesa. My a našich 12 odběratelů si to necháme pro sebe. Po dnešní videu jich možná půjde jenom 9. Smrti. Tak to cítí. Já už to pojím palet.